Hostem Radiožurnálu je dnes snowboard krosařka, olympijská vítězka, vítězka světového poháru Eva Samková, tak vás tady vítám, dobrý den. Dobrý den. Chtěla jsem se vás, Evo, zeptat, co se stalo se snowboardem, který se jmenoval Sibirský Lavinovič? Kde je? Ježíš, no to jste mě trochu překvapila. Sibirský Lavinovič je, já myslím, že ho má jedna z juniorek, protože my ty prkna samozřejmě si předáváme, aby holky a jejich rodiče ušetřili třeba nějaký peníze, protože ty prkna jsou samozřejmě drahý, takže to, co já už odjezdím a nepoužívám, protože já občas měním i různý typy a jádra prken, tak Sibirský Lavinovič teďka furt slouží ještě dál. A ještě si ta prkna pojmenováváte? No, teďka jsem to minulou sezónu trošku šulila, no, protože jsem, já čím dál tím míň se s těma prknama dostanu do styku, protože už se o to stará jenom servisáci a ty samozřejmě si to popíšou 1, 2, 3, ale myslím si, že na tu olympijskou bych to zase měla to. Jako zásobu jmen mám dostatečnou. A jak se bude jmenovat olympijské prkno, jen tak prostě ze zvědavosti? Ježiš, nevím, ještě nevíme. Musím to vymyslet, ale zase nějaký takový Epson Gazon třeba, nebo Samčís. A já mám pojmenovaný obaly na prkna teda, tak aby mi je nikdo nekrad, protože naši juniori jsou skvělí v tom, že jako nejsou schopní mít svý obaly. Tak mám třeba Evička Božská, nebo Epson Kadivec. A takhle se jmenují moje obaly. Podle toho, co jsem se dočetla, už máte podovolené, je to tak? No, jako moje dovolená byla taková krátká. Já jsem měla sice celý duben volno, ale stihla jsem prodloužený víkend v českém Švýcarsku, kde bylo teda nádherně, bylo asi 8 stupňů a sněžilo. Takže zase tam nebyly žádný lidi a byla jsem tam se psem a chodili jsme jako na vejlety, takže jsem vlastně myslela, že za celý duben všechno stihnu a nakonec skončil duben a já vůbec nevěděla, co jsem dělala. No, aha, já jsem pochopila, že v tom česko-saském Švýcarsku to byly všeho všude asi 3 volné dny. Jo, a říkám jo. Si, to je všechno? Jako to je celá dovolená a pak už nic? No ono právě to byl celý ten duben volný, ale já jsem si naplánovala takový jako 2 nebo 3 prodloužený víkendy a i kvůli škole. A pak jeden víkend jsem zrušila, protože jsem ještě v tu dobu studovala a byla jsem nervózní, že prostě to nedostuduju a že do toho, že musím trénovat a tohle. Takže nakonec to byl jenom jeden víkend. A FTVS první ročník máte za sebou, teď je přerušeno, nebo jak to teď vypadá? Teď je přerušeno, no. Já jsem studovala druhý nějak, teda byla jsem na vodáku, na první části vodáckého kurzu, tak to jsem byla nadšená, že jo. A pak došlo do té fáze, kdy bych to fakt nedokázala skloubit i s tréninkem klasickým, takže jsem to musela přerušit, no. No, kromě toho potom člověk musí absolvovat třeba pro vás mnohdy bizarní disciplíny, jako je krasobruslení nebo takové věci. To by vám možná i trenér zakázal, ne? No, já mám trochu zakázaný plavání, což jsem trochu ráda, protože já plavání úplně moc nemám ráda, ale plavání kvůli ramenům, jak mám vypadávací ramena, mám jako hypermobilitu, tak tím plaváním se to samozřejmě ještě o to víc rozvolní. No. A když máte hypermobilitu, pracuje s vámi někdo na tom, aby to tělo fungovalo tak, jak má? Protože hypermobilici si často, něco o tom vím, velmi pomáhají tím, že místo, aby to udrželi v té původní pozici, tak tam prostě tu ruku natáhnou, protože je to tam pustí a tím si v podstatě velmi škodí. No, přesně. Vlastně tak, já s tím, mě víceméně zakazují se protahovat, protože já jako ty zarážky prostě v nějakých, mám třeba o 10-20 stupňů dál než jako normálně. Což zase jako by mi pomáhá v tom snowboard crossu, v tom maximálním rozsahu pohybu, jo, v tom jsem dobrá, ale samozřejmě u těch ramen, u toho záběru na startu a tak je to problém, takže pracuji normálně s fyzioterapeutama, ale je to běh na dlouhou trať, prostě pokud to protahování je vlastně trošku jednodušší, když je někdo tuhej, než zpevňovat hypermobilního člověka, no. Je to tak? Já se ještě vrátím k něčemu, co by se v uvozovkách bylo nazvat dovolená. Třeba ježdění na kole na Šumavě nebo s koníkem po Krkonoších, to je trénink, a nebo je to dovolená? No, ten kůň je dovolená samozřejmě, ale do toho samozřejmě mám tréninky jako. A to po Šumavě, to byl přejezd Šumavou, to byly 2 dny s mým panem trenérem Králem a to byl jako v rámci tréninku. Takže první den byl v rámci tréninku, to bylo nějakých 112 kilometrů a druhý den zpátky byl už jen jako prej podle něj navětí 105 kilometrů, takže pohoda, no. Vy jste psala, myslela jsem si, že umřu. No, on byl takový šílenec, on je šílenec, on je jako skvělej, on víceméně vždycky dojel třeba
třeba půl hodinu akorát po mně, mu 65 let a úplně jako je víceméně podle mě závislý na pohybu, což já asi taky trochu jsem, ale ne v takový míře jako on, takže to on to jmenuje, že je to trénink vysokohorských horolezců, že prostě mi dával takový dávky tréninku, abych uměla pracovat s únavou, abych prostě pak v zimě tu únavu zvládala. No. Jestli jste závislá na pohybu nebo ne, to určitě budete vědět, protože když má člověk nějakou dobu delší úraz, tak je-li závislý na pohybu, stává se nesnesitelný. Jak jste na tom vy jste měla operaci s ramenem? Jo, je to strašný. Já jsem vždy ze začátku třeba jako přesně nesnesitelný kvůli tomu, že ho to bolí. A pak, když už ho to nebolí, tak je o to víc nesnesitelný, protože furt nic nemůže dělat. No, já měla 6 týdnů ruku takhle, nohu jsem měla 8 týdnů, takže to snáším špatně, no, že mu nemůžu nic dělat. Pochopila jsem, že se připravujete teď v rámci sezóny i ježděním na longboardu. Je to tak podobná záležitost, snowboard a longboard? Ten pohyb je hrozně podobný přes ty boule, protože na tom snowboardu člověku dovolí trošku víc to šulit. Jako. Protože má přidělaný nohy, takže když stojím víc vzadu, tak ten snowboard pode mnou neodjede, ale ten skate nebo ten longboard samozřejmě jo, když jedu z kopce. Takže o to je to lepší, protože my se furt snažíme být kolmo vůči tomu svahu, to vlastní tělo mít vůči tomu svahu kolmo, takže ten longboard je v tomhle ideální. Je to v rámci i trošku nějaký jako fyzický přípravy a člověk prostě líp je na tom líp cejtit ten pohyb, to pumpování vlastně, jak jsem řekl. Já jsem se nedávno na longboardu rozjela z kopce a přemýšlela jsem, jak budu dole zastavovat. Vzpomněla jsem si na ty závody těch longboardistů. Když vy se pustíte z nějakého takového většího kopce, nebo ne, kopce. Ne, je to jenom ve skateparku? Já spíš jsem ve skateparku nebo přesně na těch pump trikových. Takže mě nenaučíte zastavovat potom. No, jako umím trošku jenom, buď když ještě se to nerozjede tolik, tak brzdím zadní nohou, jako tak jenom podrážkou. A když už si taky nevím s tím rady, tak vyskakuju normálně, utíkám a pak nechám jet. Pochopila jsem, že teď jedete trénovat do Argentiny. Jo, jedeme Zéland, Chile, Argentina, takový trochu. No to ale jste si to nemohli udělat hezčí. No já jsem ten Zéland tam trošku potřebovala nacpat, protože to je moje srdcová záležitost. A úplně to tam zbožňuju, pojedu teďka asi už po čtvrtý, jenom teda na 12 dní, ale pak přece jenom ta Argentina a Chile se na to těším. No. Takže to bude přelet ze Zélandu do Jižní Chile. Ameriky, no, to už není tak zlé potom. Ne, já doufám, že ne. Teďka samozřejmě budeme cestovat 2 dny víceméně, pak budeme cestovat, přelítat jenom po Argentině a cesta zpátky bude zase trošku delší. Nový Zéland je srdcová záležitost, předpokládám, nejenom kvůli tratím, na kterých trénujete. Tam ta příroda celá, to je úplně neskutečný. Ta jejich zima, naše zima umí být jako fakt dost nepříjemná, ale u nich je to, za prvé je tam málo lidí, jo, na tom jižním ostrově, kde já většinou jsem byla, tak je tam milion lidí a člověk nahoře jezdí na kopcích, je tam třeba okolo nuly, lehce pod mínus a pak dole prostě tráva je okolo 10-15 stupňů a člověk může fungovat a je tam jezero, je tam bungee jumping, je tam vlastně úplně všechno, co si člověk jako na koních jsme tam jezdili, jo, takže tam je to jako země zaslíbená. No a nesvádí to člověka třeba, že by si řekl, tak dneska ten trénink vynecháme a pojedeme se podívat někam jinam třeba, nebo? No ono, i to ježdění nahoře je poměrně dobrý. My, když jsme tam byli před těma 4 lety, vlastně před olympiádou v Soči, tak jsme, tam je s tím počasím je trošku problém samozřejmě, jak je to úzký ostrov, tak tam se to počasí může jako měnit každou chvíli. A my jsme první asi 2 týdny nebo 3 týdny měli furt hezky, ale vlastně každý den jsme se báli, že bude hnusně a že nebude moc jezdit, tak jsme furt jezdili. Po 3 týdnech jsme byli úplně hotoví, že jo, protože jsme vždycky odpoledne šli na trénink, takže ty výlety vlastně, ono člověku stačí být v té vanace nebo tam, kde většinou bydlíme v tom prostředí a byli jsme samozřejmě na výletech, ale nějak to spíš svádí k tomu tam bejt. A je to v uvozovkách jenom ježdění, nebo je tam skutečně upravená snowboard crossová trať, na které se trénovat dá? Na tom Zélandu je to většinou takový ten začátek rozjížděcí, takže tam máme snowpark, normálně spíš skoky, nějaký boule a žádný extra hrot. Odpoledne si odděláme ještě ty svý jako posilovny a běhání. A teďka to Chile a ta Argentina bude jako opravdu ty trati. Takže na ten Zéland vlastně se jedeme tak jako rozjezdit. No. Je takový lehký začátek. A sezóna začíná kdy? No víceméně v září bude první svěťák, ale pak v prosinci pořádně začíná. Ve vašem týmu je skikrosař Tomáš Kraus, je to manažer. Může mít skikros a snowboard cross něco společného? Tedy může vám takový člověk nejenom manažersky, ale i jezdecky poskytnout nějaké užitečné rady?
Já si myslím, že na ty přímo jezdecký rady mám hlavně Jelena, toho trenéra, ale to mi dokáže poradit si myslím v takový té záležitosti jako toho sportovce, že prostě čím si on jako prošel všema možnýma, že vyhrál první svěťák a pak se teda čekalo, že bude vyhrávat a vyhrával až za 2 roky a takový ty jako věci spíš pocitový. No. A to... Tohle, co zrovna jste zmínila, to dobře znáte, protože vy jste získala olympijskou medaili, pak se nějak jako úplně nedařilo. Pak jsem se na to vyprdla. No a je to tím, že jste se na to vykašlala, protože těch společenských povinností bylo tolik, nebo je to tím, že vlastně co může se člověku víc ve 20 stát, když zažije takovéhle ohňostroje? No je to hrozný na jednu stranu, no, protože já furt říkám, že jsem k tomu přišla trochu jako slepej k houslim, protože jsem jako jezdila s partičkou kámošů od 15 let nahory, pak samozřejmě jsme věděli, že ta nějaká šance je, ale nějak jako furt o tom nikdo jako nemluvil, já jsem to chtěla vyhrát a najednou jsem to vyhrála, no, takže to bylo takový, že jsem tam, měla jsem tam pár zranění a takový nějaký jakože comeback a tohle, ale tohle bylo prostě pro mě, já si myslím, že nejhorší bylo to, že já jsem to chtěla vyhrát, protože mě to bavilo a nechtěla jsem vyhrát, protože jsem chtěla být slavná. Kdybych byla slavná, tak mě to asi tak jako nesestřelí, no. Takže jsem jako neuměla moc s tím pracovat. Člověk prvního půl roku, jak se v tom neumí jako moc pohybovat, tak na všechno kejve, všechno jasný a snaží se do toho dávat maximum, přesně tak. A pak je konec dne a najednou je člověk úplně hotovej a neudělal ani trénink, no, takže pak přišlo ještě do tohoto zranění trochu, ale já jsem spíš byla prostě taková celá smutná, no, já jsem prostě, mě to nebavilo vůbec, já jsem prostě přijela na kopec a už jsem přemýšlela, kdy půjdu domů a co budu dělat potom, já jsem více, a mě to bylo hrozně líto, já jsem vlastně chtěla, aby mě to bavilo, ale nevěděla jsem, jak to udělat. Co dá? No, takže jsme se dohodli, že odjedu mistrovství světa X Games. Po X-Games jsme odjeli na týden na Havaj, teda jako na dovolenou, tam jsem měla jako chřipku nějakou šílenou, takže kluci surfovali a já 5 dní ležela v posteli a snažila jsem se, aby se mě nikdo nedotýkal, protože to bylo takový přesně totální vyčerpání. No a pak jsem byla s těma dětma na kempech a to bylo jako vlastně mi znova ukázat, jakou tu dětskou radost toho ježdění, kterou já jsem jako zapomněla víceméně, se dá říct. Já bych asi vyhledala nějakého odborníka, což vy jste asi udělala taky. Jo, já jsem měla pana Milana Moravce, mentálního kouče, se kterým jsme se vlastně i domluvili, že tu sezónu tak trochu vynechám a i moji sponzoři mě vlastně jako podpořili. Ale je to takový, že člověk může dostat nějaký rady od toho mentálního kouče, ale stejně si musí dojít k tomu sám. No. Mě nejvíc, i poslední dobou nejvíc pomáhá, když jako odejdu někam do lesa a nebo vyjedu na kole do lesa. Jsem jenom jako někde v přírodě sama a jenom jsem prostě, to mi stačí. A to si člověk říká, že je šťastný tím, že vlastně má tu možnost a že je bohatý a že vlastně to vůbec jde, nebo co si tak člověk v tom lese... No vlastně mi jako, já se jen tak vždycky sama začnu usmívat, jako z ničeho nic, jen tak jako přiblble se začnu usmívat a usmívám se ty 2-3 hodiny, co jsem venku. A přesně mu člověk jako si najednou uvědomí, že může být strašně rád a měl by být strašně vděčný za to, jaký má život a co můžu dělat a to samozřejmě, že to má prostě nějaký svý negativa, ale tohle bych si jinak nemohla dovolit prostě uprostřed nevyrazit nebo plánovat si svůj den, že pojedu prostě do kopců a vlastně to brát ještě za moji práci, bejt uprostřed lesa prostě někde v Krkonoších a koukat se tam, no, to prostě... Ty vaše sportovní úspěchy, ale určitě kromě těch negativ přinesly právě i nějaká pozitiva, že člověk sáhne na něco, na co by si normálně nesáhl. Je něco konkrétního, na co ráda vzpomínáte, nebo k čemu jste se dostala a říkala jste si, tak to je teda skvělý. No já jsem se furt, jako obecně je to prostě potkávání se zajímavýma lidma, vídání se s nima baví, jako je, vždycky člověku to poskytne nějaký rozhovor a je to vždycky hrozně zajímavý, i třeba v poučení nějakým nebo v nějakým rozvoji osobnostním, ale pro mě jako je furt ten kůň nejvíc, no já bych se k němu asi nikdy nedostala. Takže Jágr je na druhém místě a jo, Jarda byl koník skvěle. Pepin je prostě čistá jednička. No, tak já asi je to tím, že toho Jardu jsem víceméně od těch 15 let jsme tak nějak začali jako uctívat i víceméně tak trochu jako ze srandy, ale je to fakt hrozný borec, ale toho koně jsem si přála od malička a pro mě bylo asi nejsilnější to, že já jsem nikdy jako nebrečela štěstím, vždycky jako ani jsem nikdy obecně moc nebrečela, když jsem pak už byla starší a najednou prostě jsem totálně mi vyhrkly slzy a bylo to jako ten sen, no úplně jako nejvíc. Já bych se ho stejně asi časem někdy koupila, ale tohle je prostě nádherný, no obzvlášť
to bylo asi, já nevím, týden nebo 14 dní potom, co jsem vyhrála. A furt vám jako někdo dává nějaký dárky, je to hrozně hezký, ale vždycky se tak trošku si říkáte, ježiš, co to zas bude, no a oni mě odváděli dozadu, říkala jsem si, tyjo, co to zas bude. A jenom jsem v dálce viděla toho koně úplně, už jsem věděla, byla jsem hotová, no. Já se ještě vrátím k Jagrovi. Umíte si představit, že budete v 45 ještě aktivně jezdit? Ne, vůbec. Jako sportovně? Ne, asi ne. Já si myslím, že ty holky to mají hozený asi trochu jinak. Já nejsem žádnej jako dítěcí typ, že bych zbožňovala děti a že bych nějaký mateřský půdy, to vůbec. Ale vím, že nikdy jako děti budu mít, nebo že je chci. A já jsem asi ten typ sportovce, který já miluju to, co dělám, jsem za to strašně ráda, ale zároveň mám i okolo hrozně moc jiných aktivit, ať už se to týkalo toho saxofonu, když jsem hrála, nebo baví mě vařit a víceméně tak jako se kavárensky jako povalovat, takže já jsem možná do toho trošku i takový jako užívač si života, no, takže myslím si, že budu sportovat, že budu třeba trénovat nebo něco, ale tohle asi, to zas pro mě tolik není, no. Já mám ráda pocit z toho, když já nepotřebuju vyhrávat. Já mám ráda, když jako mě to baví a ty vítězství přijdou víceméně s tím. A tak ta parta je asi hodně důležitá kolem vás. No hrozný, jako strašně. Já jsem totiž i to, ten rok po té olympiádě, když jsem měla tu krizičku, tak to bylo i trochu navázaný s tím, že vlastně ten můj dosavadní tým těch jezdců se tak trochu rozpadnul. Všem bylo tak okolo 32, 35 a buď byli zraněný, nebo prostě už se rozhodli ukončit tu kariéru. No. Takže já jsem tam najednou zůstala sama a přišla tam nová parta jako juniorů a mlaďáků, který jsou jako super, ale přece jenom já jsem asi vždycky ve svém životě byla zvyklá se bavit se staršíma lidma. Takže pro mě to bylo složitý, já si vlastně moc nemám s nima co říct. A do toho Flaška, ten druhý trenér, že jako teda taky bude končit hrozně, tak to bylo v tom pro mě hrozně, jako že i teďka jsem tak jako víc asi sama na pokoji, než dřív. No, my jsme byli fakt taková rodina a já tam přišla v 15 letech, takže já jsem k ním jako vzhlížela a byli to hrozný borci pro mě, no, a najednou tam nikoho nemám a jsem nejstarší, že jo, v týmu, to je prostě deprese. Mě na těch vašich začátcích a na té partě, proto jsem o tom začala mluvit, fascinuje to, že vlastně i Marek, i vlastně Jakub Flejšar si vydělávali na to, aby vás mohli trénovat přes léto někde jako bokem, což mi přišlo fascinující v době profesionálního sportu. Už je to jinak? Jinak to asi není. Myslím, že Marek tý kaskadéřiny už tolik dělat nemusí, nebo víc dělat ty koordinátorství. A Jakub ten víc právě chce začít tu práci dělat, protože on říkal, že když studoval, tak vlastně ho to vůbec nezajímalo a chtěl prostě jezdit a nechtěl sochařit a teďka ho ta sochařina samozřejmě baví víc a má to jako svý takový poslání, takže jeho furt baví jako se mnou jezdit na závody, když vyhraju, to ho jako baví. Když prohrajete, tak ne? Když prohraju, tak asi jako on obecně je tak nějak jako rád na těch závodech, ale samozřejmě, když je třeba někde mimo a vidí, že jsem vyhrála něco, tak už vždycky píše, no, tak já s váma příště jedu teda a tohle, takže mu to stejně nedá, ale mnohem víc už sochaří, takže si vlastně už jako je, jenom já, když potřebuju a chci, aby se mnou jel Jakub na ten svěťák, tak jede kvůli mně, ale takže je to takový půl na půl, ale Marek si myslím, že se to trochu zlepšilo, že už je víc trenér, no, ale oni stejně mají furt oba dva rádi to, co dělali předtím, no. Pochopila jsem, že si platíte služby elitního servismena z Kanady. Jean-Philippe Trottier, jak moc je důležitý? Jak moc je to důležitá postava v tom týmu? No, já si myslím, že na mazání jsem nikdy nebyla úplně jako taková, že to nebyla žádná moje psychická jako slabost, protože dost často kluci prostě odjeli špatnou jízdu a řekli, no nějak nám to nejelo, tohle. A přitom to nebylo asi zas tak špatný. Je pravda, že s JPem se to strašně zlepšilo. My dřív jsme prostě občas měli totální propadák, anebo jako to jelo docela dobře. Ale tady s JPem víme, že nikdy to nebude úplně nejhorší, že i když se to nepovede, tak to bude takový střet. Jako, takže do 6. místa. Třeba, přesně ne? Tak, přesně tak. A on vlastně má rád jako stížený podmínky, protože má pocit, že to je jeho ta největší výhoda, ale tam je jako občas důležitý to, že on, i když to třeba nemusí jít nejrychleji, tak oni jsou takový jako, on se umí sám velice dobře vychválit, což mě to je úplně jedno, já říkám, hele JP, já ti věřím, já nepotřebuji, abys mi tady říkal, že mám nejrychlejší prkno
A on vždycky prostě to se snaží takhle cítit rukama na startu. Vždycky, jo, tak ty naše jsou nejrychlejší. Říkám, hele. Čaruje. Přesně tak, říkám, mě to jede, jako já jsem s ním v pohodě, nemusíš se tady jako chvástat nějak. Ale ono to je taková jejich hra nějaká, trošku jako soupeřej mezi těma jinýma servisákama, mezi jinýma týmama, takže ono ho to jako baví, takhle se jako chvástat. Možná je to součást nějakého rituálku. Já si myslím asi, a je to i součást toho, že on si prostě udržuje nějak trochu to svý gro a to, že prostě teda je v tom nejlepší a takhle, ale já, mě většinou to prostě jede vždycky se mě na to ptá, já říkám, hele, jede mi to, já ti víc k tomu neřeknu. Rituály nějaké máte vy osobně? Je asi ten knírek možná, ten je takový, jakože, ale v minule jsme třeba na něj zapomněli. První jízdu jsem dala bez něj a Jelen si to uvědomil v půlce jízdy a říkal, ne, nejsem pověrčivý, ale stejně jsme ho pak jako namalovali. Asi, já mám nějaký takový svůj druh balení, že prostě vím přesně, mám určitý věci, které mám sebou na sníh, podle mě se oblíkám nebo si třeba zavazuju jednu nohu dřív než druhou, ale spíš je to automatický. Není to jako, že když si zavážete tu druhou nohu předtím, tak je to průšvih. Ne, ne, nejsem jako nadal, že bych takhle byla na to před každým startem. Já se tak dívám bedlivě na vaše ruce, máte dvoje hodinky. Jo. To je jako fascinující jev, to jsem ještě nikdy neviděla, ale možná to druhé nejsou úplně hodinky. Co to je? No, kamarádi si ze mě dělají srandu, že jsem dealer s hodinkama. Vypadá to strašně, ale je to v rámci olympijského výboru, kdy my jsme zařazení do takového programu, jako je to na spánek prostě. Oni teďka nabírají moje data, takže tohle jsou hodinky s nějakýma oscilometrama vevnitř. Do toho ještě na noc si dávám takový potítko s měřením teploty a budu to mít vlastně i všechno tohle měření právě na ten Zéland a do Argentíny, kde my se snažíme, nebo oni se na nás snaží zjistit, jestli jde nějak pracovat s jetlagem a jestli jde nějak pracovat prostě s tou únavou s ohledem na tu Koreu, na tu olympiádu, takže máme třeba... A to se nesmí sundat? Ne, tohle nesmí sundat vůbec. A tak to budete, až budete rámem, tak co budete dělat? No nevím, já doufám, že to nějak okecám. No, minule se mě ptali, proč je tam furt ta 17, říkám, no, protože je to číslo napsané. Ne, je to v tom smyslu, že pracujeme i s vysokoškolskýma profesorama, a ty by nám měly dávat i nějaké doporučení, jak s tím pracovat, protože my víme, že přiletíme na olympiádu v nějaký datum a za 12 dní máme závod. Takže se snažíme v tom 12-denním cyklu nějak se s tím naučit, aby jsme za 12. den byli v nejlepší formě. A věříte tomu, protože vy vypadáte, že spoustu věcí vám je tak trošku jako jedno. Říkáte si, no, tak mně to jede stejně, hele, dejte mi ty hodinky a je odnosím, ale to stejně jedno. Ne, je to jako, je to asi zajímavý. Já myslím, že to třeba může pomoct i, beru to tak, že pomáhám, nebo že můžu zprostředkovaně pomoct i tím jiným sportovcům, ale já si myslím, že prostě jako zase těmhle věcem tolik nevěřím a ani se snažím to tolik jako se na to nefixovat, protože pak prostě si myslím, že si můžu udělat nějaký jako bloky v hlavě, jako jo, Ježišmarja, já místo 12. dne závodím 11., tak co budu dělat? Jo, a tak. A nebo? Když třeba zjistí ta parta, co vás odečítá, že jste spala moc. No, jako teď... To tréninku, že byl šlofík po obědě, jo? To se nedělá. Doufám, že to. Já vždycky, protože neumím nějak moc asi odpočívat, nebo učím se to, takže dost často nechodím ani po obědě spát, protože se bojím, že pak večer neusnu, že budu moc jako přespalá, no. Takže dřív jsem chodívala po obědě na soustředěních, ale teď už to nedělám, jako, ale já obecně teď jsem přijela jako z testování, takže pan trenér jako mě furt měří a on potřebuje, aby to mělo tu vzestupnou tendenci a teď jsem běžela 2 kilometry o 7 vteřin pomalejc než před 3 týdnama, tak byl takový jako nervózní, ale furt jako no a teďka ty zátahy na tom měřáku jsem měla buď stejný nebo jenom o 0,5 kila větší, tak byl z toho nervózní, říkám, dítě, teprve červenec, jako v klidu, tyjo, sezóna začíná v prosinci a olympiáda je v únoru, já myslím, že dost času máme, ale oni jsou prostě furt, že to musí mít tu vzestupnou tendenci, tak mě to občas vytáčí trochu, že na mě moc tlačí. Vy se asi nevytváříte nějaký vnitřní tlak, co se té blížící olympiády týče? Mně to vypadá, že všichni ostatní ano, ale vy to berete pořád tak lehce. Je to nástroj vlastně schazovat to, aby člověk to nebral tak vážně a ještě si na sebe nepřikládal? Pro mě určitě, protože jako před olympiádou jsem četla nějaký článek před olympiádou v Soči, že jsem 40% mám jako možnost vyhrát olympiádu, to nějak spočítala v nějakém časopise. Tak samozřejmě teďka je ten tlak na mě kladený víc. A i když jako trenéři okolo mě mi řeknou, že už jsem olympiádu jednou vyhrála, že nepotřebuji, abych vyhrála, tak stejně vidím, že to je ten cíl. No. To jinak ani nejde samozřejmě si klást, jako kdybych byla do první desítky, že by to bylo skvělý. To je nesmysl samozřejmě, že jo? Já to tak prostě mám. A
a chci ten závod vyhrát, ale snažím se k tomu přistupovat jako ke každému jinému závodu. Já teďka jediný, já asi nikdy moc nebývám nervózní, nebo tak normálně, ale protože jediný, co jsem si přála, vždycky vyhrát celkově svěťák, a teďka v březnu jsme měli ten poslední závod, kde jsem sice vedla v tu dobu, ale musela jsem dojet na určitém místě, abych to vyhrála, nebylo to zase tak jednoznačný. No, takže jsem byla, a to jsem byla fakt nervózní, teda to jsem už i v tom tréninku byla taková jako, teď v klidu, je to jenom trénink prostě, a špatně se mi spalo a tak, což jsem nikdy skoro nezažila, jako jo. Před Soči jsem to vůbec neřešila a Pavel Kolář s někým jako volal prej z olympiády v Soči a říká, hele, ona tu olympiádu asi vyhraje, ona vůbec neví, že tady já jí to vůbec nedochází, jako, a mě bylo 20, že já jsem to měla všechno na párku a to, a teďka je to taky trochu jiný, ale já se k tomu snažím přistupovat tak, a to mě naučil Tomáš Kraus, že vlastně to může být jenom lepší. Jako já už jsem tu olympiádu vyhrála. Ještě jednou jste vyhrála světový pohár a X Games, tak co? Jako? No a nikdo mi to nesmaže právě, takže můžu to jenom jako zlepšit. Můžete ještě něco jiného vyhrát, kromě toho, co už máte. No, mistrovství světa, no, to se mi tenhle rok nepovedlo a to právě trenér byl jako jeho hrozný cíl a já vždycky, já k tomu přistupuju, že jsem radši za to celkový vítězství, že mám pocit, že světový pohár pro mě má větší výsledek, větší váhu, než ten jeden závod mistrovství světa, jo. Ale pro Jelena to je takový jako, on je gymnasta prostě, tak to má takový jako v hlavě jinak trochu. Máte nějakou vnitřní rebeli, kterou si dopřejete, když máte pocit, že už vás vlastně celý ten systém té olympiády nebo té přípravy nějak extrémně tlačí? No, já nemám ráda, když mě oni jako moc poroučí, co mám dělat, jako moc jako se snaží plánovat a tak, jako já občas prostě ráda neřeším, no. A to Jelena moc rád řeší furt, což je samozřejmě skvělý, protože bez něj by jsem vůbec nebyla tam, kde jsem teďka, jo, jako na to jsem docela zevl, takže... A křičeli jste na sebe s trenérem někdy? Asi úplně ne, já jsem se naučila se s ním komunikovat, musíme se prostě každý učit společně komunikovat navzájem, aby to vydrželo, a naučila jsem se mu omlouvat občas, když jsem prostě nepříjemná, i když za to on nemůže, ale spíš jenom umím být jako nepříjemná, jako a odsekávat, umím být dost hubatá, no. Prostě hubatá holčička. No, to umím být skvěle, jako, a to mi jde odmala, jako. Takže to je asi taková nějaká rebelie, nebo prostě neudělám to, co... Není to v tréninku samozřejmě, v tom tréninku vím, že prostě pro mě se snaží udělat to nejlepší, tak to, jo, nesnažím ošulit a vím, že to dělám pro sebe ten trénink. Ale tak nějak jako zbytečně občas prostě tak nějak zevlim, nebo já tomu rozumím. No, takovýhle ty, ale my docela to zvládáme. On jenom čím víc samozřejmě se to blíží a je ve stresu, tak o to víc jako klade na mě ty nároky. Zvláštní to vypadá, jako vy byste je musela uklidňovat. No jo, tak to je, ale já se to učím teda, jo, ale on tam byl ten uklidňovací element Flaška. A teďka samozřejmě už tam tak často není, takže já musím sama uklidňovat svého trenéra, no. Nebo já to vyhraju. No, přesně tak, protože oni mě uklidňovali před Soči, protože tam jsem dva dny tréninkový upadla, ani jednou jsem nedojela jízdu a byla jsem fakt jako z toho naštvaná a oni prostě furt měli pocit, jakože v klidu, že tohle. A pak mi říkali, když jsem ten závod vyhrála, říkala, hej, my jsme byli tak strašně nervózní. Říkám, fakt, jo, to vůbec nebylo vidět. Takže oni to umějí taky docela hrát, ale v té přípravné fázi jsou takový, jakože a ještě vyzkoušíme tohle a ještě tohle, tak aby to nebylo moc překombinovaný. Jako já, prostě když se cítím dobře na tom tréninku a jedu to tak na pocit spíš, no, já nejsem na ty jako přímo čísla, ty výsledky a že jsem zvedla tolik a tolik, jako je to příjemný, ale spíš tak jako pocitově. Eva Samková, budeme vás sledovat, budeme vám držet palce. Evo, přeju příjemné soustředění v krásných částech světa a ať se vám daří. Děkuju moc, děkuju. Lucie Výborná od mikrofonu přeje pěkný den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.